Prosím. Kdo seš a co chceš? Já jsem Richard Wagner a chci být dabér. Richarde, kdy jsi zjistil, že tě baví dabing? Asi jako dítě, protože jsem vždycky nějak tak obdivoval tu práci těch dabérů, jak vlastně dokážou pracovat s tím hlasem a dokážou se prostě každý den přeměnit na několik různých postav. A proč jsi se nepokusil taky dabovat? Co ti stálo v cestě? Můj hlas. V době těch 14-15 roků, jak to tak bývá, se jakoby všem okolo změnil ten hlas. A mně se to teda stalo taky, ale já jsem to potlačil a vlastně vytvořil jsem se takovou nepřirozenou fistuli. Když jsem byl v páté třídě, tak jsem tam všichni bavil, bude ty, teďka bude Černoch prezident. Co jsme bychom řešili, jo, bude. A proč, Ríša? Asi ze strachu reakce okolí na takovou velkou razantní změnu, která by se tak jako doslova ze dne na den stala. Dobře, píšu, ano, že ti na hlase vždy tak nějak záleželo, ano. Ale vždy, teďka už mluvíš normálně, tak co se stalo? Měl jsem se potkat s člověkem, kterého jsem ještě nikdy neviděl a tak nějak jsem si přál, aby mě poznal jako vlastně novýho, řekněme, sebevědomějšího člověka. Se mnou je tady teďka pan Honza Maxián. Pane Maxiáne, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Dobrý pan den. Maxián, zdraví, to by dlouho nikdo neznal pan Maxián. Jeden z nejznámějších vlastně českých hlasů, třeba co je taková ikonický Peter Parker ze Spidermana. Jsem tady, strejdo. Edward ze Snívání, že jo? Byl jsem pár dní mimo město. Soukromně. Taky. A SpongeBob. Vydržte chvilku, mám tu důležitou zprávu od pana Krabse. Mluvím mu Chris Hemsworth, takže taky Thor. Thor vlastně, jo, pravda. Thor, jo. Nic lepšího neumíš! No, anebo Frodo z Pána prstenů. Taky. A pak je spousta dalších krásných filmů. A já tady pro vás mám připravenou takovou věc, kterou jsem vám chtěl ukázat. Já jsem v roce 2011 byl na vašem koncertě Nightwork. Znám jedno místo, tam teplá kůra. A napsal se si semka. A můj vzor Jan Maxián mi dal podpis a já mu řekl: vy jste skvělej daber, mám vás rád ve všech vašich filmech. A on odpověděl: to mě těší, děkuji. Mimochodem a pěkná mikina. Ne, to, a tady mám podepsanou kartičku váma a všema jinýma. Je, pardon, všema členama. Tak paráda, takže my se známe díl, než si myslím. My se známe. Jak byste se dostal k dabingu? No, já jsem chodil do pěveckého sboru a manželka sbormistra hledala nějaký kluky právě do dabingu. Můj první film se jmenoval Jack a kouzelná motorka. To mě bylo 8 let. Zjistil jsem, že to moc baví. No a v tom studiu mě doporučili do České televize a potom jsem šel na konzervatoř, na herectví. A ty jako dítě daboval jsi? No, daboval. Já jsem si spíš tak jako hrál na levnej obchodňákovej mikrák, jsem si namlouval prostě třeba díl Simpsonových nebo tak, ale jednou jsem k Vánocům vlastně dostal takovej ten splň si sen zážitkovej a dostal jsem ten v dabingu a to jsem si to poprvé zkusil vlastně v profesionálním dabingovém studiu. To mě bylo tak 12 roků. Yes! My lord. To je tenhle. Thank you very much. Yes! Těší mě, že vás slyším, pane komisaři. Je taky, pane, ale kdo jste? Mám radost, že spolu strávíme několik dní ve Skotsku. Já taky, pane, kdo je to? Pan Tomas. A? Šťastnou cestu, pane komisaři, a brzy nashledanou. A? Co je? To byl Pan Tomas. Pan Tomas? Pan Tomas, co pak jste to nikdy slyšel o té příšeře? Probuďte se! Tak kdo? Nebež! Ty drž! Já říkám drž hubu, vlastně jako jasně, drž hubu, ty drž, říká stín, díky. Dabing mě od malička lákal. Já jsem to měl stejně, já jsem ve 12 letech prostě si tak vypisoval párkrát nějaký prostě, já nevím, nějaký prostě scény z filmu a prostě jsem si nadaboval tenkrát na kasetě a udělal jsem já jsem ahoj, jsem váš nový kamarád a pracovat, jsem mluvil, a teď jsem mluvil všechny postavy, pak jsem si to pustil a říkám, ty bláho, ono to hraje mým hlacem. Jo. A jsem ani nevěděl, že dabing existuje. Takhle jsem to taky dělal, Windows Movie Maker, vypnutý zvuk, no jasně, celý jsem snový daboval můj pětiletý hlas. No tak to je super, tak to máme stejně. Já dělám hlas Prima Comedy Central. Nezvětče na Prima Comedy Central. Na Prima Comedy Central. Na Prima Comedy Central. O pár měsíců později jsme se s Michalem potkali a udělali jsme si pohodovej den rétorky a zábavy. Ne,
Já jsem teďka byl s Michalem a on je strašně energický člověk a on úplně velmi. Čau, kámo, brácho, no jasně. Viděl. Jasně, ježišmaru, no, určitě, on tak mluví. To je fajn, to bude dobrý, no tak jdeme do toho. A, přesně, dobře. A přijde na řadu, on je okamžik, proč jsme tady. Dobrý den. Dobrý den, Wagner, jo, jsem tady. Jo, děkuju vám. Pojďte dál. To máte celý show. Já jsem strašně nervózní. Dobrý den. Dobrý den. Jděte dál, posaďte se, my jsme trošku ve skluzu. Tak jenom, aha. Ili za kolky. Jo, tohle říkám. Aha. Aha. Ale naivní puberťáku se jménem starého židovského autora komedii. To snad ne. Aha, jo, bez vás, dobrý. 13 nějaký utíkejte, tak... Co to je? Aha. Jo. Obě bar přátela členů rodiny. Co to je? Utečte! Mhm. Bezvá a 15-18. Mhm. Super. A 15-40. Kdo není parazit, nemá se tu čet. Mhm. Bezvá a 16-35. Bylo to úplně perfektní, jsem se dostal k něčemu, co jsem vždycky chtěl dělat, sice na zkoušku, ale přece, a bylo to prostě skvělý pozorovat prostě, jak to funguje reálně pro televizi, televizní dubbing. Paráda. Je něco kolem druhé ráno, sedíme v takovém sportbaru a nevím, z toho celého dnešku mám takový smíšený pocity, jakože já nevím, asi jsem si to moc idealizoval, že prostě jsem si říkal, tyjo, jednou mi vyšlo natáčení s Lábusem, tak mi asi už vyjde všechno v životě a nevím, přijde mi, že jsem nedokázal to, co jsem si myslel, že dokážu. Myslel jsem si, že jedním telefonátem dokážu se dostat do hlavní role animovaného seriálu dubbingu. A jakou postavu jsi myslel, že asi dostaneš? Marge Simpsonovou, kurva! Ne, hlas Marge, ten nikdo nikdy nenahradí. Bárte, co to děláš? Holmi, nepij ty piva tolik, teď budeš pořád ještě tlustší než jsi. No takhle, no. Asi takhle. Marge Simpsonová, to je takový velký úkol, teď nebudu hlavně už jenom animované postavy. Mm-hmm. Člověka už jsem žlou nedaboval a mi to vůbec nevadí. Já vlastně dělám takový cyklický pořad, já dělám Marge. Odstraňování brnavic laserem? Oho, to je město budoucnosti. Pak mluvím toho Gru. Celkem to tu ujde, ale mě to nic neříká. Už mám taky tři díly. Sida z doby ledové. Sida z doby ledové, ano, taky. Tohle je konec ledochoda Sida. Kdybyste si mohl vyměnit hlas s kýmkoliv z českých dabérů, nebo v podstatě jakýkoliv dabérů, s kým by to bylo? Já musím říct, že jeden z vynikajících dabérů nedávno zemřel a to byl Vladimír Brabec. Dnes už neboštík Vladimír Brabec. Michal Holán. Ze současnosti určitě Aleš Procházka. S kým? Já vám nevím. Já bych si třeba vyměnil hlas s Luďkem Munzarem. Můj hlas je natolik specifický, že se hned proflákne. Jo. Já si myslím, že u toho dabingu je prima, nebo já to aspoň tak mám, vždycky chvilku přemýšlím, kdo to je, jo, tak tam si myslím, že to je to, ale jakmile, jo, a já ten hlas mám natolik výrazný, že to vidí hned, tam prostě nikdo nemusí přemýšlet. Rozumím, tak, no přesně tak, přesně tak. A to může, prostě v tomhletom případě chápu, že to může být i na škodu, že prostě ty lidi to nechtějí takhle, ti režiséři radši mají, když prostě ten hlas je v uvozovkách víc anonymní a jakoby nezasahuje tolik do toho vlastně do té role, jo, což se v mém případě stává, protože bohužel to tak je. To si pamatuju, když jsem byl malý, jsem koukal na Zamilovaného profesora a vy tam mluvíte toho Reggieho, takového toho stand-up komika. Nevadí ti, že mi zdržuješ pointu? Baví vás víc hrát nebo dubovat? Rozhodně hrát, ale já to nechci ani nějak jakoby hodnotit, nebo tohle, protože říkám, já zase jsem toho tolik nedělal, v ozovkách nedělal, ale když 26 let děláte Simpsony, tak jako co víc už může být jakoby vlastně v dabinku. Když jsme začínali, tak jsme byli všichni čtyři ve studiu, prostě u mikrofonu. A mluvili jste normálně konverzace, že? Na to dneska takzvaně vytočí ty vaše smyčky a máte to za dvě hodiny hotový, něco, co jste dělali tejde. V roce 2011 vy jste byl v Talentu, že jo, jste dělal po roce. A my jsme se tam potkali.
Tady máte se novou fotku. No to je výborný, no to je krásný. Tomu napsali právě, o Martina byl dneska velký zájem, jeden z fanoušků se dokonce za ním vloupal do divadla, aby se s ním mohl vyfotit. No vidíte to. Udělal byste nám Barta? No tak jo, tak já se s váma rozlučím, mějte se hezky, ať se vám daří. Dobře, tak ty si drandíš po D1. To si děláš sbírku dabérů Simpsonů? No jo, pravda. Bych mohl jít ještě zajít. Tohle antidepresivum umí zvednout náladu. Většinou jeden z nás venku hlídá, jestli nejdete. Baví vás víc mluvit třeba sám sebe, hraný postavy, anebo animovaný postavičky? No vždycky je těžší sám sebe. Sám sebe? No jasně. Jak jste se vlastně dostal celkově k dabingu? Konkrétně na 2,5 chlapa známý seriál, tak to se mě vybral Petr Pospíchal. Jako říkal, že prostě se mu do toho zapad, jak hlasově, tak vlastně i... Zaslít naturelem projevu. Ne, je to náš byt, koupil jsem ho pro nás. Nebylo to zrovna to nejchytřejší, co jsem kdy udělal, ale mým poradcem byl penis. Když mluvíte vlastně v Rickovi a Mortym, tak jak si užíváte alkoholika Ricka? Užívám si ho, protože to je vlastně prostěrna, mám můžu popustit úzdu svých fantazie, akorát se to musí vypívávat. Mm-hmm. Já bych vlastně dubbing chtěl dělat v životě. Co vy byste mi jako hodně zkušený dabér poradil na takové začínající cestě k dubbingu? Já vás trochu opravím, já moc zkušený nejsem, já zase ten dubbing, já se tím zase taky neživím, že bych to dělal, opravdu každý den chodil do dubbingu, jako jsou opravdu dubbingový maxi. Jak jste se dostal jako konkrétně k dubbingu? No, to bylo, na škole jsem studoval konzervatoř hereckou a když jsem byl patrně ve čtvrtém ročníku, jak jsem začal chodit do dubbingu jako na sbory různý, takový ty jako vypomáhat. No a postupně jsem se nějakým způsobem, tu rolička prostě a tímhle způsobem jsem se nějak vlastně dostal k tomu dabingu a dneska se tím dá se říct živím. Udělej krok dozadu a naser si prdelí do ksichtu! Chce to prostě získat rutinu v dobrým slova smyslu, myslím, jo. Dělat to pořád to dělat. OK, tak máš kompletní cast Simpsonů. A co ti to jako dává do života? Jseš v pohodě. Cože tě to zajímá? Vincente. Dost. Vincente. Vincente! Co pořád chceš? Co ode mě kurva pořád chceš? Vůbec nic. Můžem fajn, prostě jen... fajn, protože já o tebe taky vůbec nic nechci. Vincente, přestaň. Snažím se s tebou vést normální rozhovor, ale ty ho děláš nemožným. Já dělám rozhovor nemožným, jestli za to nemůže ten skurvený Turet. Vincente, ne. Vincente, přestaň. Nebuď tímhle člověkem. A já jakým člověkem? Právě jsem. Mnou! Hráli Richard Wagner, Michal Holán, Jan Maxián, Pavel Vondra, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Petr Pospíchal, Dan Krejčík, Josef Carda. Dále spolupracovali Bohdan Tůma, Oldřich Hajlich, Zdeněk Mahdal, Anna Somolová, Zdeněk Štěpán, Bára Kiši, David Šesták a Olga Valo. Zvuk Michal Gazdak. Kamera Richard Wagner, David Pařík, Pavel Hála, Adéla Bártová. Grafika Adéla Bártová. Pedagogické vedení František Mach, Jaroslav Kravka. Režie a režie českého znění Richard Wagner. Vyrobila tvůrčí skupina Richarda Wagnera ve studiu High Production v roce 2018.